Ušní čisticí roztok s rostlinnými extrakty je šetrný ke zdraví vašeho mazlíčka a aplikaci provedete v pohodlí domova. Pravidelným čištěním uší a zvukovodu můžete u svých mazlíčků předejít nepříjemným bolestem a zánětům uší. Nadzvedněte ušní boltec směrem od čumáku a lehce ho napněte. Druhou rukou zaveďte pružný aplikátor a nakapejte pár kapek do zvukovodu, případně na vnitřní stranu ušního boltce. Přibližně po 1 až 2 minutách působení mírným tlakem promasírujte ohebnou část zevního zvukovodu a nechte zvíře, ať se oklepe. Tím dojde k uvolnění nečistot i z hlubších částí zvukovodu. Přebytečnou tekutinu a zbylé nečistoty otřete kouskem buničité vaty nebo papírovým kapesníkem. Pro preventivní použití opakujte aplikaci 1 až 2 týdně. Ušní čisticí roztok s rostlinnými extrakty. Tradiční český výrobek k pravidelnému čištění uší psů a koček. Ušní čisticí roztok je určený pro psy i kočky.